Jsme na konferenci projektu Sociální inovace v knihovnách. Jedná se o třetí konferenci tříletého projektu, to znamená, že je to naše poslední. Představujeme na ní jak projekty, které vznikly v rámci našeho projektu, tak různé zajímavé inspirativní příspěvky a témata, kterými se knihovnami buď chtějí nebo by mohly zabývat a které přispívají k sociálním inovacím v oboru knihovnictví. Dopoledne to bylo skvělý, protože jsme si zaspívali a odbourali si absolutně všechny bariéry, zaspívali jsme si romské písničky a úplně se super zpěvákama. A potom jsme měli dílny, v kterých jsme si opravdu povídali o tom, jak propojit naše komunity a jak zbourat bariéry, které máme mezi sebou, a bylo to velmi intimní i velmi společenský a došli jsme k určitým závěrům a zdá se, že asi založíme knihovnu. Jo, to, že půjdu s dítětem ven a ono zažije, že prší, že je bláto nebo že v lese voní stromy, ale zároveň to, že se můžu podívat třeba do lidského těla, jak funguje, že se můžu podívat na jiné místa planety, kam bych se třeba nepodívala, a vidím i něco alarmujícího. To je obrovská možnost ke změně vůbec jako myšlení lidí. Způsob, jakým se dají rychle a efektivně vytvářet nové služby. A já už jsem měla možnost tenhle způsob designování služeb zažít v delším workshopu. Takže dneska je to jako kratičká verze toho, mnohem intenzivnější. A zároveň mi ale přijde, že i když je to velmi zkrácené, tak si z toho člověk může hodně odnést. A to, co si z toho asi nejvíc odnesu, je, jak rychle, když se pracuje v týmu, jak rychle se vlastně dají myšlenky někam posunout a formulovat. A i když třeba ten časový tlak je nepříjemný, tak zároveň vlastně podporuje to, aby člověk myslel rychle. Přineslo těm jednotlivým knihovníkům nebo uživatelům v knihovnách? Já si užívám hlavně tu atmosféru, která tady je, protože jsem přijela jako několik desítek skvělých lidí se skvělých knihoven, který dělají spoustu různých zajímavých věcí a služeb. A se kterýma se tady potkáme, změníme si zkušenosti a popovídáme se. Já si užívám hodně ty přestávky.